tak já vás vítám u hry Hadi a žebříky. Náš první soutěžící Izabela. Tak, Izabelo, začni. Tadá, dvojka. To je smůla. Teď já. Dvojka. Ale přeskakuj. Teď na mě předběhl. A zase přeskakuj. Zem. Neplatí. Žabelo. Zase jedna. No tak teď já. O, pět. Jihu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tři. Jeden, dva, tři. Hele, mám kolo. Pět. Kolik? Pět. Ne, to je smůla. To nechce. Izabelo, hraješ. Čtyřka. Juhu. Jeden, dva, tři, čtyři. Mám taky kolo. A točíme. Kolikátka? Hustý. Desítka. Ty máš. Tak, teď já, Izabelo. Jedna. Teď ty, Izabelo. Juhu, hraju. Zase jednička. To je smůla. To ne. Dvojku. Teď já, Izabelo. Šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zase kolo. Dva. Jenom dva? Je, hele, to je sranda. A, dobrý. A, ona vede, to není fér. Čtyři. Čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. O, ona vede. Holky, ona vede. Dva. Jeden, dva. Tak si trošku pohní. Jo, pohní. Tak jo. Nešvindluj. Ne, vidíš, teďka vedeš ty, Izabelo. No nic. Ne. Pět. Pět? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jejda, ono mi to ujelo. Tak, teď já, Izabelo, nešvindluj. Jeden, dva. A jo, vedu. Jo, Izabelo, do toho. Tři. Jeden, dva, tři. Jo, on to není fér, ona vede. Už ty. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano. Jo, Izabelo, jo, vedeš, super, tak běž do toho, ať musíš do mečku. Šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. To nejde vydat. Šest, jo, vyhrála jsem. Jopi. Jo, Izabelo, ty jsi super, ty jsi to vyhrála. Tak a do teď bude. Juhu. Ty jsi to vyhrála, Izabelo, to je tak super. Tak sice nejsem nejlepší kamarádka, ale to nevadí. Jsem na tebe pyšná, že jsi to vyhrála. Tvoje máma určitě taky bude na tebe pyšná, že jsi vyhrála tenhle největší turnaj. Ty jsi porazila tu nejlepší hráčku na světě. Na ty výsledky.